Václav Jurečka ozdobil ten zápas mezi Slaví a Plzní dvěma krásnými góly, takže to je, dá se říct, teď prostor pro tebe jako pro slávistu. Jestli vidíš z toho způsobu zakončení Jurečky neskutečné sebevědomí, které teď má, pak to bude vidět hlavně u toho druhého gólu, vítězného gólu na 2-1, jo? Že najednou Jurečka opravdu si je jistý, že mu to tam padá. Mně se na tom neskutečně líbí pocitově ten klid, ta jistota, že to není v žádných nervech, ale je to opravdu naprostý konání dobra pro tým. A vypadá to, musím říct, nádherně. Pro mě ta hra, když jsem se kousek díval na ten zápas, tak to bylo poměrně značně elegantní. Mariáne, tak na to vy jste odborník. Je to tam cítit, že prostě zakončuje z takovýchto pozic, ostrého úhlu, věří si a vlastně není tam moc místa, kam to trefit a on to tam trefí? Tak já nejsem nějaký znalec, ale myslím, že ten hráč teď poslední zápasy dává góly, je klíčovým hráčem Slavie a tímto sebevědomí samozřejmě narůstá, protože to můžete díky tomu, že se vám daří, tak samozřejmě sebevědomí roste. Ten kluk ho má, očividně to vidět, a je uvolněný, je v tom stavu flow takzvaným, není pod nějakým svým tlakem, že by se bál o sestavu, o smlouvu, já nevím, co by mu mohlo lítat hlavou, a je to na něm vidět. No. A když jste na začátku říkal rozdíl mezi sebevědomím a arogancí, jak by takováhle situace byla, jak by vypadala, kdyby nebyl sebevědomý, ale arogantní? Nevím, mohla by vypadat úplně stejně, to nepoznáte na jedné situaci, to poznáte na chování toho hráče dlouhodobě, a já vždycky malým dětem, když se mě ptají, nebo já si jich ptám, co to je, jaký rozdíl, jak sebevědomí je něco, že si věříte, že projdete lesem, ale jste si vědom všech nebezpečí, které v tom lese máte. Arogantní hráč je ten, který ví, že to vyhraje, ale není si vědom těch nebezpečí a právě na tu aroganci často dojede. Jo? Takže v 5-10 minut dokonce někdy ta arogance těch kluků, v hokeji jsem to vydal 3-0, to už jsme ve sprše, to už jsme v autobuse a najednou cvak cvák a je to 3-3. Jo? Takže to je pak hráčská arogance. To nesouvisí až tolik s tou lidskou arogancí, jo? Ta je jiná.